Je to rebel. Top 3 nejlepší youtubeři. Za 5 minut přišla ta jedna recepčníka, nechci se dávat do výřivky, že mi datel překazal trojku. Děláš si prdel? Že teda se rozhodli kvůli tomu, že jsem okomentoval to video, že teda Zlatý Slavík jako předávat nebudu, že na tom gala večeru nebudu. Bral jsi to jako cenzuru, nebo bral jsi to jako, že na to mají nárok? Mělo by se učit o komunismu v tom stylu, aby tady nebyl. Já jsem se jednou jen tak z agrese zkusil uškrtit na klice. Ty vole! Tak Stejku, já tě tady moc vítám. Ahoj, čau. Hele, pro mě je obrovská čest, protože ty moc do rozhovoru nechodíš, že jo? No, tohle je asi můj třetí rozhovor za celou moji kariéru, no. Ale už jsem si řekl, že už by to asi možná chtělo začít, protože nabídek je dost, ale nikam se mi nechce, protože... Ne, to je dobře, nechod nikam. Dobře, tak když to bude exkluzivita, tak to je lepší. Nikam nejdu. Hele, moje klasická první otázka, jak jsi na tom s pálivým jídlem? Do určitý doby, asi do 24 let jsem na tom byl, že jsem mohl sníst cokoliv a nebylo mě špatně, bylo mě úplně v pohodě, i druhý den to bylo v pohodě, ale pak se to nějak překlopilo a cokoliv pálivýho s ním, tak to cítím hodně a druhý den to cítím ještě víc, tak jsem na to hodně zvědavý, jak to zítra dopadne. To je nějaká paprička. Dobrý to je. Zatím. Zatím to cítím. Dobrý. V pohodě. Jo? Hele. Na pálivosti jsme tak tady zatím. No, já nevím. Bacha s tou rukou od určité úrovně. Je to nebezpečný, jo? Ale hele, já jsem se chtěl vlastně zeptat. My tady pak máme křídílko, jo? Tak já jsem se chtěl zeptat, jestli si dáš křídílko nebo steak. Dám si křídílko, tady, co máš. To je, jako, to je ten level humoru, který... Jo, jako, jo. Tak to mě je blízký, jako takový level humoru. Intelektuální schopnosti víc to nedokáže. V pohodě, křídílka mám rád. Ale já jsem se chtěl zeptat, jak když jsem se připravoval, tak jsem zjistil, že vlastně máme skoro stejné kanály. Jako menší, jako je tam detail, že ty máš milion odběratelů místo tisíc. Nebuďme detailisti, ale mě by zajímalo, jak vlastně, nebo... Co je k tomu potřeba, aby třeba o trošku menší kanál, než máš ty, aha, třeba získal milion odběratelů? Jak se ti to vlastně podařilo? Jak se mi to podařilo, ten milion? Já vůbec netuším. Já prostě snažím se být svůj a natáčet to, co baví mě. A ty lidi si to najdou, protože některý to začne bavit taky a jejich milion se to baví. No. Takže jakoby ohledně kvality, tak bych to vůbec neměřil, protože to je fakt jenom o tom, kolik lidí se na to video rádo podívá. No. Takže já vybírám témata, co mě zajímají, a ty témata, aby byly tak jako trošičku mainstream, aby to nebylo fakt jako specifický, prostě plásnu, když točím zajímavosti, tak aby to nebyly zajímavosti na nějaký film, který vidělo 5000 lidí na celém světě. Ale prostě třeba teďka novej Top Gun, že jo? Nebo novej Thor, tak to jsou takové jako filmy, na který si myslím, že se hodně lidí podívá a pak se mrkne i na ty zajímavosti, protože třeba zajímá, co tam je za kulisí, co je tam prostě jinak. No. Snažím se to sníst dřív, než to začne pálit. Což není ta nejlepší cesta. Aha. Dobrý, děkuju. Tak já si to připravím. Protože když tě to nebude pálit tady, tak tě to bude pálit v žaludku. A to je horší. To je horší. To znamená, je lepší to dobře rozvíkat a přetrpět si to, než pak mít zábavu, ale... Tak teď už to vím. Takový tip pro vás. Já budu taky do kamery, když jsem jednou na tom YouTube. Já jsem to někdy... Tak, to je tip pro vás, přátelé. A tady je váš merch. Já nemám merch, ty máš. Tak, tady je merch. Tak, a to byla zábava. A teď k vážným tématu. Já jsem totiž zjistil, že tvůj první sexuální zážitek byl na kazatelně. Když jsem to zjistil, tak jsem si nejdřív říkal, že pan farář... probíral třeba penetraci Ježíše, kde ho všude to, a že ty jsi třeba ti řekl, že zahraješ si Ježíše. Ano, a nikomu ne. To neříkej a pěkně vlasy dozadu, je mi to jasný. A ona to byla jiná kazatelna, že jo? Mhm. Tak. Já jsem totiž dostal od
jak bych to řekl, od myslivců, tak jsem dostal jako pár jako věd, že mi hodně napsali, že je rozdíl mezi posedem a kazatelnou. Že posed je prostě ten klasický, jak to znáš prostě z lesa, že jsou stlučených pár prken na, a vidíš prostě všude. A kazatelna je právě ta budka. Tak když mě bylo 18, jsem byl trošku opožděný, tak vlastně s mojí první partnerkou, tak jsme šli do lesa, že jsme do kazatelny. No. A zrovna nedávno jsem to řešil s tátou. Ne teda jako detaily, ale řešili jsme, že mu se ztratila deka a nemohl ji najít. A já jsem řekl, no tu deku jsme si tehdy před těma 12 lety vzali sebou. Mm-hmm. Byla jako v pořádku pak. Nevím, jak dopadla. Nebudem zabíhat do detailu. Si tam někde žije si svým životem, možná už teďka. Ale takže ty jsi vzal Bibli, deku a šli jste na dokazatelný. No, tak nějak podobně. No. Mm-hmm. Vzal jsem si přítelkyni notebook a šli jsme tam. No. Protože my jsme měli s bráchou společný pokoj a on byl doma. A bylo mě 18, byl jsem panic a měl jsem čerstvě jako přítelkyni. Takže jsem si prostě řekl, že jako mě to je jedno úplně, kde to bude, prostě tak jsme šli na posed někam do lesa. A jenom jaké evangelium si kázal? No, já jsem ani nestihl jako to začít kázat, to bylo hrozně rychle. Hele, já jsem si z časových důvodů pro tebe připravil pár zajímavostí, jo? No, tak to jsem rád. Mě by zajímalo, jestli víš, a já jsem se to chtěl naučit naspaměť, ale nezůstalo to v hlavě. Jestli víš, co to je hypopotomosesquipedaliofobie, fobie z dlouhých slov, ano. Já jsem se to jednou naučil do videa, to bylo video před 8 lety, co jsem natočil. A od té doby mi tato blbou zůstala v hlavě. Výročí, narozeniny, rodiny, vůbec, ale tohle slovo tam prostě tak to je. Máme stejný výročí, narozeniny, ale já tam nemám ani tu hypopostest. Ale když jsem zjistil, že tohle umíš, aha, tak mě to přivedlo na ty zajímavosti, co se týká fobií. Takže já bych ti rád jich pár přečet. Dobře. A ty bys si stipnul, co to podle tebe je. Ježišmarja. A pak si to probereme. Mám si to typnout jako doopravdy nebo trapně, protože já mám v hlavě už teď nápady, co by si typnul, že to je, ale to bude hrozný. Jako. No, ty lidi budou koukat na to video a budou říkat, co to mele. Hele, tady můžeš mlít úplně cokoliv. Tady tak už se řeklo takových věcí, že to už asi nepřebíješ čímkoliv. Ale bromidrosifobie. Bromidrosifobie. Tak reálný. To je reálný. Všechno tohle je reálné, to, co tam je. Tak já nevím, fobie z vyhřezlýho věnce třeba. Já pak nevím. OK. Tak to byla to zrovna ta cringe věc. No, tak. Jo. Je to podobné. Je to strach z vlastního potu. Strach z vlastního ano. potu. To tady dneska jako budu mít spoustu potu, si myslím. Ano, tu bys umřel na strach. Ano. Já taky. Fagofobie. To budou žáby. Jsou to žáby? Fago? Nebo z debilů. Jsou to debilové. Je to strach z debilů. No, z debilních žab. Jak se to, jako takhle, já ti napovím, já bych třeba fagofobii asi dostal, jako kdybych byl třeba v šatně badmintonového týmu mužů, jako tam bych možná měl fagofobii. Badmintonového no. týmu. Já chci být korektní, co to je? Je to strach z polikání, pojďme dál. Jo, takhle, no tak skoro. To doufám, že jako holky nemají tohle. No, takhle, horší by možná bylo, kdyby holky měly ityfalofobii. Ityfalofobii, tak to je z penisů strach. Ano, je to strach ze stopořeného penisu. No. To já třeba vůbec nemám tenhle strach. Co ty? Ze svýho ne, z cizích možná, jako když jsou v blízkosti. A když se probudíš a tam je les kolem tebe, jako, tak si říkám jako wow, nevím. Jsi udělal Mikýře úplně wow. Jo, wow. Za to budeme platit nějaké ty licenční poplatky, bacha na to. Kruciverobofobie. To kruci mi tam hrozně evokuje církev. Je taky. Takže to bude něco z kostelů nebo z křížů? Něco takového? Skoro. Je to strach z luštění křížovek. Tak to jsem se trefil úplně jako jak může mít někdo strach z luštění křížovek? Člověk jde do trafiky a vidí tam jako tu křížovku a začne křičet? Nebo prostě otáčíš časopis a jenom křížovka a ty jenom sorry zvukaři, ale prostě chrometofobie. To mám třeba já. Tak to bude strach z prdů. Když jako, že seš někde na veřejnosti, prdneš se a začne to smrdět. Jako chrometofobie, jasně, ale ne. To mám já, to je strach z peněz. To je strach z peněz. No. Jakože je nechceš mít, anebo ne, že se bojíš, že ztratíš. Právě, ne, já, když se ke mně dostanou nějaké peníze, tak já, jak mám tu chrometofobii, tak je vždycky hned utratím. Takže, abych ne. Je mi to jasný. Bacha, papafobie. Papafobie, to bude strach z papeže. Trefa. Trefil. Yes. Je to bylo úplně jasný.
Nemáš strach z papeže? No já přemýšlím, čím je jako papež strašidelný. Ale jako takhle, co bys, ale má to být, je fakt, že... Jako řekněme si, kdybys byl 9letý ministran v církvi. No to jo. Možná bych se ho bál. Nebo teoreticky černo, když on je v celém tom bílém, jako, tak kdyby si nasadil nějakou kapucu, mohl bych zjistit. Chystáš se i touhle uličkou, jo? Jsi si tím jistý. Ale na můj kanál to nejde, já strajk nedostanu. No, to bude rovnou smazané. Takže pápa, 100 000 odběratelů. Takhle se to dělá. Ty přijdeš k někomu na kanál, a musíš tam mu to zrušit. Rasistické vtipy. Ano, asi zapnout. Nejlepší. No jo. No, ale jako vtipný je, že když na YouTube dávám nějaký vtipy a některý nejsou úplně korektní, tak jak je to v češtině, tak to YouTube vůbec neřeší. Takže já tam opravdu říkám vtipy třeba i o Židech, o Černochách nebo něco takového a YouTube je s tím v pohodě. Ale jakmile se tam objeví ženská v plavkách, tak tě seseká. To je jako to, šílený. To nesmíš, to je největší zlo lidstva, ženská v plavkách. Jako. Zitofobie. Tak zitofobie vůbec netuším, takže zito. Napovím ti, ta se podle mě jako v Česku vůbec nevyskytuje. Nevím. To je strach z piva. Strach z piva. No, kdo by měl strach z piva? Jako? Taky nechápu. Jako, tak že? A na to se napijem. Tak na strach z piva, na zitofobii. Dva vyléčení zitofobii. Přesně. A poslední, ergofobie. Ergofobie. A to mi něco říká. To jsem možná někde slyšel. Ergofobie. Je to hodně rozšířené na Mostecku. Na Mostecku, ergofobie. Tak asi tuším. A to bude úplně něco jiného. Určitě. To je nějaká rasiofobie. Ne. To... No, z jiných ras? Ne. Nevím. Je to strach z práce. Strach z práce, a. Tak to nemám. Jo, dobře. Takže tolik naše zábavná chvilka, přátelé. A... Teď už to bude jenom horší. Vypněte to. Tak cibulku. Vyřeším. Mě vždycky zajímalo, když jsem se koukal na tu Little Show, za jak dlouho to začne jako nabíhat. Má to trošku prodlevu, asi je to na schvál, protože když jsem to dal do pusy v pohodě, no ty vole, Já už jsem to párkrát říkal, ale v tom jsou zrádné a to už víš, vy jste měli taky pár challenge, ale ty nejpálivější, ty prostě si dáš a řekneš, vole, no ono to postupně najíždí a pak jak Volha, když se rozjede, tak už to nezastavíš prostě. Já myslím, že o tohle momentu si spolu moc nepopovídáme. Já jsem ti vlastně chtěl poděkovat a zároveň tě proklít v té samé větě, protože já, když jsem se na tebe připravoval zevrubně, tak jsem narazil na tvorbu jistého youtubera Fyziho. Haha, jasně, jsme doma. Kterého jsem znal jeho jméno, jenom, a zdárně jsem se jeho tvorbě vyhýbal. Já jsem ti chtěl poděkovat, protože mě tam bavily tvoje reakce. Děkuju. Chtěl jsem tě upřímně proklít za všechno ostatní, protože to jsem opravdu nepotřeboval vědět, kdo je Fyzi a co tvoří. Nicméně, nedávno vyšla tabulka, že Fyzi je nejvýdělečnější youtuber v Česku. Já jsem to viděl. S ročním výdělkem 20 milionů ročně. Asi jenom z YouTube je to myšlené, nebo nevím. Ale ty ho máš tak rád, jsi jeho fanda velký. Co na to říkáš? Jak to jako vnímáš? Já mu to přeju. Já jsem přející člověk. Já tomu i věřím, protože on jak furt... On jak propaguje ty své e-shopy, tak přesto musí mít raketu. Raketu, on tam prodává kraviny, které jinde koupíš dvakrát levnějc a ty děti to chtějí od něj, protože to je od něj. Tam prodává nervky, které jinde koupíš fakt jako za poloviční třetinovou cenu, takže on na to musí mít šílenou marži, má ten merch, ten si myslím, že kupuje hodně lidí. A na videích má taky do zhlídnutí. Takže věřil bych tomu, no, že tolik peněz fakt reálně vydělá. Já jsem tu tabulku viděl, nevím, kde si to Forbes vycucal z prstu. Protože ta top desítka podle mě vůbec jako nedává smysl, jsou tam lidi, co by tam podle mě být neměli, anebo mají zkreslený příjmy. A jsou tam lidi, co by tam být měli a nejsou tam třeba třetí největší youtuber tady v Česku? Já jsem na to koukal, všichni, ale mě Forbes nepsal. Já jsem se díval, všichni měli míň odběratelů než ty. Ano. Ty ses tam ani nedostal, tak jak je to možné? Mě Forbes, asi, dobrý businessman, mě Forbes asi zapomněl napsat, protože já od něj žádný e-mail nemám a koukal jsem se i do spamu. Nic tam není. A on to byl PR článek od jedné agentury. Jo. A
A ona si tam dosadila svoje jména, aby si asi mohla uměle jako vyhnat cenu nahoru, tak až budeme mít další spolupráci. Jo. Byl bych tam, já jsem na to koukal. No. Tak to gratuluju k tomu, že bys tam byl. Děkuju. Mně to stejně všechno sežere stát, takže je to jedno. Bacha, Joel, je to rebel. Dobrý, nic, budeme dál radši. Zapomeneme na to. Ne, já teďka dávám 100% soustředění do té pusy, abych to přežil, když mluvím. My jenom kdyby někdo nevěděl, tak ty jsi vlastně expert na fyzio. Proto ho taky řešíme, protože ty jsi na něho díval 24 hodin, ne teda v kuse na dvě části. Já jsem to nedal v kuse, já no, se to nešlo. Bylo to na dvě části, 12 a 12, ale už to si myslím, že je výkon. Snažil jsem se. 12, 6 a 6, na tři části to bylo. Jo, na tři dokonce. Chtěl jsem vlastně se ještě zeptat, třetí byl Tary. O něm já taky nic nevím, ale co se ke mně dostalo, tak to taky nechystáš se udělat 24 hodin starým? Ne, vůbec. To je jako jedna lobotomie, druhá lobotomie. Já myslím, že už když jsem se díval těch 12 hodin na fyzio, tak jsem pak končil a fakt jsem byl úplně mimo. A druhý den jsem málem skolaboval, tak jsem řekl, tak tady ho už zkoušet vůbec nebudu. Jako takhle, u fyzio mě to občas pobaví a hlavně tam vidím, že tam dává si práci s těma videama. On opravdu, když už to video udělá, tak prostě tam je vidět, že do toho narval nějaký prachy, že prostě to nebude jednoduchý na přípravu. Ale ten Tary, to o něm sračení bavit nechci. Tomu vůbec nechci dát žádnou pozornost, tomuto člověku, absolutně žádnou. My jsme si teda nic neudělali vzájemně, ale já ho prostě nemám rád. Tak. Přátelé, YouTube style, jo? Vy naše cílovka, která to běžně sledujete, vůbec nevíte, o kom se bavíme, tak si je puste. Stojí to za to a ještě bacha, já jsem to nakoumal, jak to děláte. Jo? Když tohle video bude mít 20 000 lajků, tak steak udělá 24 hodin starým. No to určitě, no. Udělám samozřejmě, to je sen prostě, co chci. Místo, abych byl 24 hodin s přítelkyní, tak budu starým. Jo, dobře, no, tak teď to potvrdil, slyšeli jste. Že budem starým i s mojí přítelkyní ve třech, prostě, pohoda. Se starým. Ze mě se stává normálně youtuber na já stará koukám, kolena, ty vole. Koukáš do té kamery furt. A už se nemůžu odpojit. Jako ne, to, hele, když je to jednou schvátí, už je to nenavrátí prostě. No, když už jsme tady a ještě než jen to začne pálit, já mám pro tebe dáreček. Ne. Jo, mám. No, jaké v taštičce. Si říkám, že to tady má tak tmavý, tak to máš takové tmavý taštičce. Máš to můj půl litr, to mám merch. Tak to a pak tam máš sušený maso. Se kterým mám spolupráci. Ojala, rebel, vole. Přesně, tak teď se můžeš rozplývat, já zatím budu snažit se dejchat a přežít. Tak, teď dáme záběr na tebe. Čekaj, tak uděláme nějaké hezké. Uděláme si takový teleshopping. Dobře. Ne, to fakt děkuju, to si dám. Je to dobrý, nebo? Jo? Tak, za mě nejlepší sredáča, což je taky paliva, takže ti budu chutnat. Pak tam mám hovězí mafiozo, to je pizzová příchuť, nová příchuť kebab a Havaj, protože jsme říkali, vole, to najelo. Havaj, tak to jsme řešili. Ananas na pizzu patří, nepatří, tak na maso patří. Na maso patří ananas. A patří maso na ananas? Já jsem to zkoušel, dávat ananas na steak. Zapít to v troubě a bylo to šťavnatý jak svině. A to asi o chuti, někdo si dává tam broskev, že jo, takže. Přátelé, kdybyste, kde je moje YouTube kamera, kdybyste chtěli rebel, vole, půl litry a hned okoštuju. Můžu si z toho, není to nějak jako, nedal jsi mi tam třeba nějaký jed, jako že tě seru a... Ale nebo plach jsem ho, tak to oplachneš pívem. Přesně. Ale, tak to moc děkuju ještě jednou. A hele, teď je moje klasická rubrika, která se jmenuje Co tě sere. Ale u tebe já to výjimečně vím, protože tvůj, pokud se nepletu švagr budoucí, Das, no, CZ, no. Ty jo, ten bude rád, že zmínil. Se tě na to ptal. Dasi, normálně jsi zmínil v Kubelík show. A Dasi. Láďo, seš tady, Láďo. A Dasi, já už se z toho nedostal, ze mě bude youtuber. A Dasi, chtěl jsem pochválit tvoje otázky, protože byly fakt dobrý. Tak, to znamená, projedem to, jestli to pořád platí. Jo. Takže sere tě kocovina. Jo, to každý asi. Hodně. Mě už ne, mě už 3/4 roku ne, člověče. No, se máš. Rok od roku je to horší, ta kocovina, a už jsou i dvoudenní, a to je jako nejhorší na světě, dvoudenní kocovina. Protože druhý den ty za to nemůžeš, ten první za to aspoň můžeš. A víš, že tě je blbě z nějakého důvodu, ale druhý den už si to nezasloužíš.
To je hrozný. Přesně. To je jako tohle, ty vole. Já si to druhý den už nebudu zasloužit. Ne, a ukázal si přesně tam, kde si to nezasloužíš a kde to bude. To bude. No, ježišmarja. No. Co mě takže ještě sere? Kocovina. Pak tě sere, že se ve školách nevyučuje finanční gramotnost. No, jako vadí mi to. Myslím si, že tam jsou rezervy určité. No. Jako, když se vezmeš, kolik je tady, já nevím, exekucí, že si lidi berou půjčky na dovolenou nebo na Vánoce. Prostě, jakoby finanční úplně nesmyslné věci, co se tady dějou. A myslím si, že hodně lidem by pomohlo, kdyby ve škole tehdy měli tu finanční gramotnost. No. Souhlas. Pak je ještě sere, že je krásný, že umíme všechny Mojmírovce a Přemyslovce nazpaměť, ale je ti to k hovnu, protože tě sere komunismus taky. Že by se mělo učit o komunismu. No, mělo by se učit o komunismu v tom stylu, aby tady nebyl prostě. Jo, nechceš vyučovat jako Kapitál od Marxe, jako, to už tady bylo totiž. To tady bylo. Ale cituju, proč by to bylo důležité? Abychom věděli, jaké nemáme volit čuráky. Ano, přesně. Tak. Oni si jiný titulování nezasloužejí. Tak to bylo, co tě, tohle by se dalo nazvat, co tě sralo. Ano. Teď se zeptám, co tě sere teď. Co mě sere teď? My jsme to řešili s mým kamarádem Liborem. Ahoj, Libore. Ahoj, Libore. Ne, tak já zkusím taky ten čas. Ahoj, Libore. Ahoj, Libore. A řešili jsme spíš jako ze srandy, že mě asi do konce života nepřestane srát, že mi Datel překazal trojku. Což je taky jeden youtuber. To jsem tam mohl zmínit kvůli tomuhle tomu. A to jsme byli na nějaký youtubeový akci, ale to bylo třeba už... No 8 let to je. Teďka to je 8 let. Co jsme byli na YouTubeové akci a spali jsme v Liberci v hotelu. A byli tam nějaký pěkný recepční mladý, to byly holky na brigádě, těm bylo 19-20, mě bylo taky nějak 20-21. A bavili jsme se tam, ostatní youtubeři šli pak někam kalit do města, já jsem tam zůstal. Povídali jsme si s tou jednou recepční, vypadalo to hezky, byl jsem svobodný. A teď se tam přidala ta další, co měla taky službu, a obě byly mladý, a obě byly pěkný. A začali si psát něco mezi sebou, jako do Messengeru, a začali se chichotat. Tak já jsem si řekl, tak se asi jako to ego takový chlapský, asi se rozhodují, která do mě půjde. A furt se jenom chichotají, tak jsem řekl, asi ve 3 ráno jsem řekl, kašlu na to. A šel jsem do pokoje. Za 5 minut přišla ta jedna recepční a nechci si tam do výřivky. A říkám, do výřivky teďka ráno, nebo teďka v noci. A oni, no, jestli s náma nechci, jsme si říkali. Ale je tam jedno pravidlo, že se tam nenosí plavky, že tam musíš být nahatej. A říkám, tak jdeme. Tak jsme šli do výřivky, holky se slíkly, tak jsem se slíknul taky v té výřivce. Začali se líbat, začali se ošahávat. A v ten moment některý ty youtubeři ožralí přišli zpátky na ten hotel. No a jeden z nich, Datel, tak se rozhodl, že si k nám do výřivky vleze, že to bude hrozná prdel. Pár vteřin předtím jsme měli začít. A já úplně, vypadni odsaď. A on, Ne, to je super. Bylo to super, jo, ale ne pro mě jako v ten moment. A ty holky taky. Vypadni odsaď, já nikam nejdu. No tak ty holky řekly, no tak mi jdem dělat snídaně a odešli pryč, jo. Tak jsem mu poděkoval, dal jsem si studenou sprchu a šel jsem spát taky. No. Počkej, já si myslím, že to se děje jenom v pornofilmech, že to jako v reálném životě se jako neděje. No, tak to se vystalo. Nebyl tam štáb nebo tak? Ne. Nikdo tam, ani kamery tam vlastně nebyly, to jsem ještě vlogy netočil. Takhle, ale bylo by zajímavý. Jsi si jistý, nebylo to takové to voyeur. Ale jako, tyjo, ten mě nasral v ten moment. Tak to ti vlastně zároveň závidím, že to se mi nic podobného nikdy nestalo. No to buď vlastně rád, na závěr jsem teda rád, že se mi nic podobného. To je stejný. Jako, jakou máš větší smůlu prostě? A když ti je 20 let, a to jsem mě ještě břišáky teda a vlasy, a bylo mě 20 a byl jsem fakt jako po rozchodu a říkal jsem, tyjo, to bude pecka tohleto. A on tam přijde, ty vole, a já jsem byl, takže tohle mě sere. Tak to chápu, akorát musíš mluvit o něm, jako opatrně, on je teďka fighter, víš, takže... Já vím, ale tak YouTube. Jeho bych dal se svou jednou svázanou rukou za zádem. Bacha, nebo se ozvou z Clash of Stars. To já si počítám. Ne, jako mohli by, víš, jako se něco připravit. Ale oni nemají váhovku. Já už jsem s nima domluvený, že se možná budeme bavit o něčem. Jo? Mě to docela zajímá. Ale takhle, já to nechci mít kvůli tomu, že bych se tam někde zviditelnil nebo něco, ale ono mě to donutí trošku schodit bachor. No tak nepůjdem spolu? Máme zhruba stejnou váhovku. Hele, věřím, že bys musel přibrat tak 25 kg, abys měli stejnou váhovku teda. Ta už varuje ze startu teda. Já už tam cítím... ty vole.
kam jsem to vlez? To je nejčastější otázka. Já, to je jasný. Ne, já za 5 dní, až to odezní, tak na to budu vzpomínat jenom s láskou a že to bylo krásný tady. A do té doby u tebe doma budu mít vodu panenku a tam si budeš házet. Kam ty zažiješ, ty? Ty se těš, ty ve. Zítra ti bude bolet úplně všechno. A přesně vím, kam budu nejvíc píchat ty špendlíky, ty ve. Kam? Budeš jít jako rozpíchaný rozkrok, ty ve. Já jsem se chtěl zeptat, jeden z mých kamarádů je řezník. A jako řezník, jako ten řezník? Nebo řezník, jo, ne jakýkoliv řezník, ale jo. Řezník. A ty s ním máš taky svoji takovou historii, konkrétně s jedním komentářem. Jo, já už jsem na to skoro zapomněl. Já ti to rád připomenu. To jsme měli, to fakt měli ty youtuberi boom a já jsem byl pozvaný od Matony Český Slavík, že jsem měl předávat Zlatýho Slavíka. Tak jsem říkal, to bude hustý. A on vydal ten článek od té Matony, nebo písničku od té Matony. A já jsem mu tam komentoval něco jako, že to je fajn, nebo že to je dobrý. Za pár hodin už mi volali z Matony, že teda se rozhodli kvůli tomu, že jsem okomentoval to video, že teda Zlatý Slavík jako předávat nebudu, že na tom gala večeru nebudu. Ale dali to Jirkovi Královi, to dali tehdy. To mě jako, ale tak jako stál jsem si za svým názorem. Já jsem ten komentář možná, ani nevím, jestli jsem ho smazal nebo ne. Ale řekl jsem si, tak jako mě se ta písnička fakt líbila a jestli mu to nedali kvůli tomu, co říkali, tak to jako měli ty pravidla nastavit předtím, no. No to mě právě zajímalo, já tě teď nechám jako se napít, ale jak to vnímáš, jako bereš to jako, nebo bral jsi to jako cenzuru, nebo bral jsi to jako, že na to mají nárok, nebo jak jsi to vlastně bral tady tohle? Tak jako naštvalo mě to, že člověk nemá vlastně úplnou svobodu slova, nebo když jí má, tak za to ale musí mít následky. Takže já to beru spíš z toho úhlu pohledu. Já teď budu říkat jednoduché věty. Ale... Jo, v pořádku. To. A jako byl to jejich pořád, jejich show, oni na to mají samozřejmě nárok, ale naštvalo mě to, že člověk si udělá jenom koment a tohle se stane, no. Protože to je jedno jako z téma, které já tu celkem ale často... Ale to bylo taky kvůli tomu, že my jsme se s Řezníkem už potkali, když jsme natáčeli pro jednu televizi pořad. A on tam byl právě a byl jako, když si sundal tu masku a mluvil normálně, jak byl hodně sympatický. Úplně jako takový ťutík prostě, kdybych to řekl slovama mé přítelkyně. Že prostě to je, vizuálně to byl týpek, který klidně mohl jako důchodcům přečítat pohádky. Bez té masky. Takže jako sympaťák. Já jsem se chtěl zeptat, abys divákům připodobnil, protože ti, co ho neznají, by, když si sundá masku, by nikdy nevěřili, že tenhle jo, člověk no, je řezný. Vůbec jako. Takový introvertní intelektuál prostě. Začíná motač kabla. Mně taky, takže to je v pořádku. Ale tohle je pro tebe v pohodě, protože ty už si burgeríky vlastně takhle jed, že jo? To je pravda. S Karolínou Reaper, takže to už, ty už jsi na to vlastně trénovaný. Trénovaný jsem, ale nejsem trénovaný na to, že jsem měl předtím tolik mlíka. To je, já budu první člověk, který šel ke Kubelíkovi a největší problém udělalo mlíko. A já kámo, já to fakt nedojím asi, já bych se fakt pozvracel. Tak já aspoň půlku. Nebo můžeš se vysrat na tu bulku a dát si jenom to masíčko s ním. Popřemýšlím o tom, zatím se ptej. A koho bys nejradši zmlátil? Já se neperu. Asi, já nevím. Já bych ti pomohl s tím Mikem a jsme na něj dva třeba. Děkuju. Tak to máme domluvený ten tak tým, že jo? Ale musí tam... To musíme tam rozdělit tu částku, takhle, co máme zaplatit. Ta druhá. Ta druhá půlka ještě tam musí vlézt, víš? Jako my to máme v pohodě, ale... Pohodě. A vypadá, že s tím bojuješ teďka. A teď vlastně nevím, jestli bojuješ s mlékem, nebo... S obojím. Ptej se dál. Jo, dobře. Brečíš u romantických komedií? Já brečím u animáků.
Auta trojky, tam jsem brečel. A u Titaniku taky. Já jsem teď upřímně zvědavý. Tvůj nový kamarád, kterého tady objímáš, kam to povede? U Titaniku si brečel. Já už nechci pít to mlíko, víš? Jo. Čili mě to začalo natahovat jenom, jak se na tebe dívám, nevím proč. Ale... Tady budu brečet. Ty vole. Já se s tím teďka peru, ale... Já to vidím, proto já tě nechci teď zatěžovat jako otázkama. A já mám nějakou psychosomatiku, já to jako prožívám úplně s tebou. Já to začal taky natahovat a... Máš kýbl? Nebo se podělíme? Já právě, že nemám, dneska se všechno šeruje, tak pošerujem kýbl, když tak. Ty vole, já nemůžu zvracet tady. Ale můžeš. Já úplně nevím, co mám dělat prostě. Můj mozek úplně neví, co má dělat. Ty vole. Ale a to si zkousl jenom ani ne čtvrtky, ty vole. Teď si představ, co ono v tom dělo... je všechno tohle. No ale tahle fakt už jako to kope. Já si už to zbytek jako nedojím, ty vole. Ty vole, já to fakt asi natrhnu. Ty jo, tady musíme dát nějakou virbl. No asi jo. Možná, že lidi si doteď myslí, že mám rád pálivý. Už, od teď už ho nemám rád, ty vole. Ne, ne. Měl jsi nějaký špatný zážitek s pálivým? Hele, nedávno jsem byl u nějakého týpka, co, u kterého jsem měl nějaký pálivý věci a myslel jsem, že se pobleju. Uvidíme, jak to dopadne, no. Já, no to je takový ten dlouhovlasý kokot, jo. Nějaký viking nebo něco. Jo, to předstírá stejně. Já si... Musí to homosexuální píčoviny na rukách. Jako jestli mi je teď takhle, já fakt nechci, jak mi bude zítra. Ale strašně ti bude. Jakou opravdu šílenou věc si udělal, když jsi byl opilý? To jsem nikomu nikdy neřekl. Já jsem se jednou jen tak z agrese zkusil uškrtit na klice. Ale já jsem neměl žádný jako vražený nebo sebevražený následky. Já jsem to chtěl zkusit, že jsem říkal, to je blbost, to nejde. No, nešlo to. Takže? Poslední slovo? Jo, jdem do toho. Tak, to máš stejnou, ne? Podobnou takový trošku. Já mám jednu z nich. Tu, nevím, kterou jsi vybral, ale já mám jednu z nich. Jakože tu samou od druhé. Jo, jasně. Takže příjemno. Počkej, půlku, rychle. Okay, já chci jenom vidět, půlku, jsi ne. Takhle? Tak, kdyby se ještě přiklouzl mírně, tak by to bylo lepší, ale... To je výborně. Takhle? Mhm. Děkuju. Krása. A teď bych poprosil ještě ten burgřík si dokousni, dokud to nezačne působit. Začíná. Jelej. Já musím být takhle. Poslední kousek. Tak, a já tě vítám v síni slávy. Je to tady. Absolvoval jsi to celý, jsi tam. Běžně je to vrchol kariéry každého člověka, co sem přijde. Třeba Jirka Procházka tady byl v síni slávy a stal se potom šampionem, díky tomu. Já si beru kamaráda. Tvůj kamarád. Ty vole, to si děláš prděl. Já tě teď nechám, jo? Teď tam bude sekvence tvojeho utrpení, protože... Kde je ten Zachy? Potřebuju zjistit, co, do čeho jsi teda kousnul. Děláš mi prdel? Ty vole! Ty máš co? Já mám to samý, takže... To si děláš prděl na země. Já bych si měl jít vsadit, jestli jsem to trefil. Prděle. Já bych si nejradši teď utrhl jazyk. Já jsem zvědav, jestli naplníš život kýble, jestli... Jako můžeš si tím vyplachovat hubu, jakože to nemusíš pít. To mě nenapadlo.
Hlavně, že tady mám kýbl, ty vole. To by mě ušetřilo spoustu starostí, tohle. Tak jsem si říkal, že to chutná třeba, že jsi panda, nebo... Ty jsi jak boxer, ty levro. Už se připravuješ na to Clash of Stars, ale... Dobře, teď mám ale opravdu filozofickou otázku. Když jsem sem šel, tak přítelkyně říkala, hlavně nekrkej. Soustři se, jo. Jaká je poslední věc, co jsi dělal poprvé? Asi, že jsem jedl liofilizovanou Karolínu Reaper s kříženou, vole, se Škorpion Moruga. Protože ona, ta Karolína Reaper, sama o sobě je málo pálivá, že jo, ty vole. To jsem třeba dělal jako poslední, první, poslední věc, ty vole. Tak víš co, Zachy má rád film Frankenstein, tak taky občas experimentuje. By the way, když jsi to říkal, tak krásně rozhodně, že ti tady... Poprdele. To všude, vole. Klipám si černý tričko, tam to nebude vidět. Tak, a mám tady, pokud se dívám dobře, poslední moje dvě klasické otázky, protože jsi to absolvoval. Co bys vzkázal hejtrům? Já bych vám vzkázal, dělejte to dál, my se aspoň pak budeme víc snažit a bude nás to posouvat. Děkuju. A poslední, co bys kázal lidem, kteří si jdou za svým snem, třeba jako ty? Běžte si za tím snem dál, zdokonalujte se v tom, co chcete, v čeho chcete mít ten sen a neřešte, co vám říká okolí. Pokud vám rodiče říkají, že to je blbost, nebo kamarádi, tak prostě v tom je neposlouchejte, protože já když jsem začal na YouTube, tak jsem taky si spoustu od různých lidí, i který mám rád, vysle, že to je kravina, že bych to neměl dělat, že bych se měl učit, abych měl titul a dobrou práci. A já jsem je neposlouchal, dělal jsem si to, co mě baví. A teď tady umírám s mlíkem a pálivou papričkou, že jo? Tak jo, ale já ti gratuluju. Absolvoval jsi to, přežil jsi to. No ale jak, ty vole, polomrtvej trošku. A... Já tady mám pro tebe moji omáčku. Je pálivá? Děkuju. Ještě teda bychom šli na chvilku na Patreon, jestli vydržíš. A já jenom připomenu, když dáte, já to snížím, my jsme 20 000 lajků. Ne, dej 30. Já se na ně koukat nechci. Máte takových zlídnutí, ty vole, na těch videích. S Kozubem kolik máte? Půl milionu? Kozub má 1 200 000. 1 200 000, ty vole, prýže brota to. Ty vole. Tak přátelé, jestli dáte 20 000 lajků, jako já, jako nový youtuber, tak steak udělá 24 hodin na Tariho. Ruku na to. Můžu takhle? Tak jo, tak ty vole, ale no tak... A je to. Tak, a já ti moc děkuju. Já tobě taky teda, ale jo, jo, reálně, tak já plním sliby, takže jo, ale nedávejte to, na kterém nedávej to vůbec. Radši dávejte dislajky. Ty vole, tak teď mě budeš nesnášet ještě o to víc, vole. Tak jo, a teď jdeme ještě na chvilku na Patreon. A já už se toho nezbavím, že budu té kamery, když jsem to nedělal. Dobrý. Kdy si konečně vezmeš tu zrcku? Prostý neka. Tak co? Takže najednou byla na YouTube video, jak tam jsou teroristi a předtím parapapapa, I'm loving it. Byl jeden díl Rychlejch prachů, na který jsem se díval, protože mě to fakt zajímalo, protože tam byli v nějakým pražským bordelu a mě zajímalo, jak to funguje v tom bordelu. Za tohle dostaneš ban. Po čem se vám z počátku youtuberingu stýská, co vám naopak nechybí? Stejku, pojď se s námi vyfotit, dělej! A řvali to na 60 metrů přes lidi. Já jsem říkal, ty vole. Třeba kurva. Nebo sračka. To já myju a nechci, aby Marta měla moje hovna. Ty vole, už to dobrý.